Ale když hvězdy tančí, prosím, přivítejte moderátory. Přicházejí Marek Eben a Tereza Kostková. Hezký dobrý večer vám, milí diváci zde v sále, ale i vám u televizních obrazovek. Je nám ctí, že vás opět můžeme přivítat na tanečním parketu státem. Po dvouleté pauze jsme opět zpátky se vším, co k soutěži potřebujeme a se vším, co máme rádi. No jo, toto uteklo ty dva roky. Pokud by vás zajímalo, co je nového u nás dvou, tak jsou to spíš takové maličkosti, které odpovídají našemu věku. Tak například tady Tereska je opět zamilovaná a myslím, že je to na ní i vidět. Zatímco já jsem letos obdržel kruka seniora, což má jednu nesmírnou výhodu. Sice můžu v městské hromadné dopravě cestovat za polovic, ale samozřejmě i mnoho nevýhod. Dobrý večer. Nejsme tu ale pouze my dva. V porodě usedli naši osvědčení porodci. Zdeněk Chlopčík. Ahoj, zdravím vás. Tatiana Brexler. Dobrý večer. A Richard Kinzer. Dobrý den. Na ty nejdůležitější. Prosím, přivítejte taneční pár. Jako první taneční pár se nám dnes večer představí Róza a Oliver. Následování jsou sympatický párem Timofej a Balina. Na závěr je Valerie a Damir. Tersko, a jaké tance dnes večer uvidíme? Bude to valčík a čača. Jestli dovolíš, já bych si dnes také rád zatančil. S kým? Se mnou? Ne, bude to s naší milou kolegyní Kristýnou. Myslel jsem si, že to nevydrží do konce. A nevydrželo. Vyzvědnout musím skvělý výběr hudby a dobrou choreografii, ale přeci jen tam drobné chybky byly. Na začátku vám tam chyběl kontakt a ujížděl vám tam pánek. A ještě musím zmínit ty nášlapy. Tatiana Drexler. Bylo to dokonalé, nemám tomu čo vypnout. Len. A trochu vystrieť chvát, ale jinak. To bylo perfektné. Richard Genzer? No,
Vypadalo to dobře. Trochu dopínat ty kolena a nepohybovat pánví nahoru a dolů by neuškodilo. Uno to bohužel nepřekonalo. Porodci se již vyjádřili, ale o tom, který z pánů nás dnes opustí, rozhodujete vy, diváci. Ani my v tuhle chvíli nemáme rádi, ale taková je soutěž. Hlasy jsou již sečteny a nám nezbývá nic jiného, než ohlásit ten pár, který už příště pokračovat nebude. A je to pár? A je to pár, který vám oznámíme hned po reklamě.